A tady je mobilní studio Radiožurnálu Projekt Stostatečných a náš další milý host, který byl dnes ráno, ještě jak se před chvílí byl svěřil v italských Benátkách. Ano, dobrý den. Dobrý den. Je to Osamu Okamura, což je muž, který absolvoval Fakultu architektury Českého vysokého učení technického v Praze, taky Akademii výtvarných umění v Praze v oboru konceptuální tvorba. My jsme se s novým rektorem AVU o tom dnes dopoledne bavili, o konceptuální výborně. Tvorbě. Takže už poměrně tuším, o co jde. Výborně, tak vy to můžete vysvětlit možná zrovna. No, to právě si myslím, že nemůžu, jenom že tuším, o co jde, ale nemám pohotově slova, která by vám tohle vysvětlila. Ale vy víte, co to je konceptuální tvorba? No, já jsem si přiznat, že to tak trošku jako tuším, ne, ale... Já jsem pochopil, že to bude nějaký pocit spíš. No, neřekl, že to je pocit, je to určitý přístup k tvorbě. To znamená, že v popředí je spíš nějaká úvaha, nějaká myšlenka, než v podstatě nějaká estetická forma nebo technika. Jo, je to vlastně věc založená vyloženě na nějaké většinou racionální úvaze nebo konstrukci nebo něčem takovém jako ideovém základě, bych řekl. Jo, takový možná něčem programová záležitost, ale je ten pojem je poměrně, řekl bych, v různých obdobích asi trošku jinak z těch 60. let, tak to možná už je definované, ale vždycky se mi to hrozně těžko popisuje, musím se přiznat. Je to... Tak to nepopisujte, to je nejjednodušší. Já ještě chci říct, pane Okamuro, že jste byl na studijním pobytu na L'École d'architecture de Nantes ve Francii. Co vám to dalo? No, to bylo v 90. letech, v půlce 90. let, to byla taková možnost vlastně studijního pobytu. Já jsem nemluvil moc francouzsky tenkrát, dostali jsme od francouzského institutu takový měsíční rychlokurs a protože jsme jeli ve větší skupině, tak jsem tam hlavně zakusil, řekl bych, hodně takového jako testování odvázaného studentského života. Ani jsme se s těmi Francouzi moc nepotkali. My jsme si taková ta česká skupinka, jsme si nějak hodně vystačili spolu a řekl bych, že to bylo možná i trošku škoda, že vlastně jsme se tak jako spíš zabavili sami, takže hodně jsme cestovali, hodně jsme poznávali prostě, co se kde děje, ochutnávali lokální vína a užívali si to. No. Takže na architekturu nebylo moc času? Byli jsme tak zaneprázdnění jinými věcmi, že na tu architekturu až tak moc nedošlo. Samozřejmě, že jsme museli nějakou práci odevzdat, dělali jsme jako urbanistické řešení ostrova La Madeleine a dělal jsem to formou komiksu, vlastně takového komiksového příběhu, to mě docela bavilo, kresebná záležitost. Tak oni Francouzi jsou na to vysazení na komiksy, oni mají rádi. No, přesně, to jsem tam taky trochu nasál a potom ty texty, ale to mi korigovala zase kamarádka z Kanady, protože já tu francouzštinu jsem opravdu jako za ten měsíc jako zoufale neuměl. Teda, takže... Teď už umíte? No, od té doby je to ještě horší, protože od té doby jsem se do Francie asi už zase další 10 let nejel pořádně, takže to je taková latentní francouzština, jakože občas si poslechnu rádio, abych tak se trochu osvěžil, ale ne, nerozumím úplně dobře. Hostem dalšího dílu projektu Stostatečných radiožurnálů je architekt Osamu Okamura, přední český architekt. A teď půjdeme na to, pane Okamuro. Sedím tady uprostřed Václavského náměstí. Tak se rozhlédněte kolem a řekněte mi, jak na vás, jako na člověka, který umí vnímat estetiku a který rozumí architektuře, to Václavské náměstí dneska působí. No, Václavské náměstí je, řekl bych, krásný prostor. To je první věc. Je to prostor, který je přehlídkou nádherných baráků z různých epoch. Je to opravdu jako velmi pěkný domy. Tady jsme vedle hotelu Evropa, nad námi je hotel Jalta. Tam jsou paláce vlastně z 30. let obchodní. Je to tady palác Rokoko vlastně s Lucernou za námi, takže to jsou opravdu a samozřejmě vévodí tomu Národní muzeum, takže to je přehlídka toho nejlepšího, co se v tom 20. století, například 19. 20. století v podstatě urodilo. Bohužel ten vývoj si myslím, že až tak moc jako nepokračuje teďka dál, protože jako s památkovou péčí je to trošku komplikovaná záležitost. No. Tady vlastně vznikla jednak možná takový pocit, že každý dům v památkové rezervaci je nějaký úžasně cenný, takže si ty domy brakují zevnitř vlastně a zůstávají jenom fasády, což je trošku podvod v podstatě a někdy to znemožňuje vznik nějaké zajímavé, nové, kvalitní architektury.
ale současně samozřejmě to město jako potřebuje jakoby ty nový vstupy, jo, jako není to možné zakonzervovat všechno a je potřeba prostě tlačit na kvalitu, no, jako tlačit na kvalitu, aby ty věci, které vznikají nový, tak aby byly lepší než ty starší, ale aby bylo možné stavět jako v centrech i v UNESCO památkové rezervaci a tak dále. Takže to město trošku tady na tom Václaváku stagnuje malinko, je to vidět i v tom, samozřejmě se mluví o tom takovým tém šedém biznisu jako kolem tady těch různých, řekl bych, jak to říct slušně, no prostě... My vám rozumíme. No, je to... Nejenom vaši Pražané vám rozumějí. Ano, ano, ale... že vlastně to město trošku ztratilo vlastně Václavské náměstí takovou tu kulturní, řekl bych, rovinu, jo, centrum, tady prostě byly kina, kavárny, tady se prostě to město opravdu žilo, to byla to centrum metropole, ale dneska tady občas zajdu do Luxoru, do knihkupectví, ale jinak tady vlastně nic moc nikde nemám tady moc potřebu nikde chodit něco nakupovat nebo se tady nějakým způsobem bavit nebo si tady někam sednout. A přitom ono to není klasické náměstí, on je to spíš bulvár. No a je to taky a vlastně velký problém je s tím centrem trochu taky, s tím záhonkem, který je dost nepoužitelný a je takový alibistický, že vlastně se s ním nedá se nějak využít ta plocha moc dobře, je takový ozdobný, ale je to náměstí, které je plné symbolů, samozřejmě se suchou svatého Václava s tím řetězem, jak Hudka si odřezával pilou a všechno, jako je to jsou prostě úžasné příběhy, který samozřejmě s Janem Palachem, prostě to jsou věci, které tady člověk jako cítí a vnímá, jeden čas tady byly úžasný každoroční výstavy monumentálních soch, že jo, to byla snaha to různě oživit, byla tady velká soutěž na urbanistická, na předělání náměstí, kde jednou z rovin byly třípatrový garáže podzemní, teď jako pod tou plochou samozřejmě, a zavedení tramvají zpátky do náměstí, aby se trochu protáhl ten život velkoměstský do té trošku mrtvé zátoky. Jo. Ale asi jako největší problém tady je samozřejmě ta magistrála, která odřezává vrchní část s muzeem, který se ocitá na ostrově, že jo, uprostřed města jako na pustém ostrově. Hezky jste se rozpovídal o tom Václavském náměstí, byste tady mohl dělat průvodce. Já jsem tady měl ateliér tady za náma, tady v paláci Rokoko nahoře, jak tady vidíme ty ateliérové okna takhle nad tou stříškou, tak tam jsem měl 2 roky ateliér a tam jsem zažil nejkrásnější silvestry, protože tady byla takovýto bitevní pole, kde lidi po sobě stříleli ty rachejtle a my jsme to z hora takhle se skleničkou v ruce pozorovali jako z parapetu a dívali jsme se takhle dolů na tu spoušť, jak lidi uskakují a taky jsem tam měl kolo, že jo, a vždycky jsem všude jsem byl za pět minut jsem byl všude na kole, takže to bylo předtím, než to předělali na ten jako hotel, že jo. No a... Máte pocit, pane architekto Okamuro, že Praha jakoby se občas obávala nějakých architektonických odvážností, na rozdíl právě od těch některých francouzských měst, kde neváhají vedle nějaké klasické budovy, vedle památky, vedle nějakého proslulého bulváru postavit něco nového? Praha vždycky byla trošku konzervativnější. Já jsem žil teď 7 let v Brně a to jsem vnímal určitý rozdíl. Jo? Brno bylo takovýto mladý, avantgardní město, založený na té funkcionalistické architektuře, který bylo odvážný a vlastně nebylo zatížený tolik historií a vlastně dostalo nový význam ve spojitosti vlastně ze vzniku Československé republiky, kde se ocitlo vlastně uprostřed a vzniklo jako ten veletržní vlastně mezinárodní velký areál, jako opravdu s výhledem do té budoucnosti vlastně spoustu škol vzniklo, jako taková ta státní vlastně archeologická kultura vlastně to naprosto určovala, zatímco v Praze většina těch institucí vlastně fungovala už z historické doby, většina věcí tady byla postavená, takže tady až ta vrstva takové té avantgardy se v těch veřejných stavbách tolik možná nepromítla. Jo? Samozřejmě vzniklo pár staveb, ale řekl bych možná to byly spíš soukromé rezidenční stavby, jako vilky, nebo samozřejmě tady úžasný kostel v Rašovicích a tak dále, ale jsou to spíš takové doplňkové, drobné věci, které se tady ztrácí v té historické. Vyrostlo tady taky pár mrakodrapů k vaší velké radosti.
Teď jako v poslední době, nebo... No. Nevím si, k mojí velké radosti, to jsem myslel který, no těch mrakodrapů zase tolik není, ale já myslím, že není. Jako nejvyšší mrakodrap je v Brně, 111 metrů čtvereční, protože pan primátor má rád číslo 11, tak aby se mu to hodně líbilo, ale je to dneska jako by má každé město pocit, že potřebuje mít mrakodrap, jako aby bylo světové, ale pro ty surovské města se to moc nehodí. Jo? Já myslím, že ty surovské města vlastně mají dostatečně prostorů v těch centrech na to, aby byla ekonomická potřeba hnát takhle nesmyslně vlastně do výšky velice drahým způsobem stavby. A Praha jako asi na té Pankráci to nějaký smysl má, ale teď je velká diskuse o tom, jak město zahušťovat samozřejmě, protože takové to rozlívání do těch polí a dojíždění automobilem každý den, to je vlastně hrozně nepříjemný životní styl a vlastně to nefunguje to dobře, takže lidi se vrací do města, ale chtějí jako právě kvalitní město. Jo? Chtějí město jiný než před 10 lety. Chtějí město, které je bezpečný, zdravý, všechno je bio, všechno je pěšmo dostupný, jsou prostě kvalitní služby a to znamená, že klade to vyšší nároky trochu na vlastně tu podstatu toho města. Je někde v Evropě nebo ve světě město, které byste dal Praze jako vzor? Jak vyřešilo právě tuhle tendenci návratu z těch příměstských částí dovnitř do centra a to, jak jste říkal, bio, pěšmo? Jako řekl bych takové město, které je asi nejblíž nám i kulturně a je opravdu na první příčce nejobyvatelnějších měst v Evropě a možná na světě je město Vídeň samozřejmě, které je velmi vlastně příjemné, všechno tam funguje, je vlastně velmi obytné, má spoustu kultury, spoustu vlastně zeleně, blízko je do lesa, je tam prostě kvalitní služby, všechno, takže... Je cyklisticky velice přívětivé. Cyklisticky přívětivé, jako je to vlastně jedno z měst, které opravdu si myslím, se dá velmi snadno napodobit, jo, vlastně i velikostně není tak odlišné od Prahy, samozřejmě, že to všechno trvá, velice zajímavé město je taky Curych vlastně švýcarský, který je taky velmi kompaktní, jo, je to sedaný tou morfologií trochu, ale jako je to velmi, velmi kompaktní město, jo, a my se vlastně snažíme teďka taky ty vlastně lidi z těch měst jako vozit do Prahy, jo, a aby nám trošku řekli, jak na to. Když říkáte, my se snažíme, tak to myslíte koho? Jo, my děláme takovou vlastně konferenci mezinárodní a festival jako Recite, který bude teď zrovna za 14 dní a vlastně zveme odborníky z těch měst, aby nám... Abych to vysvětlil, Recite, to je konference pro obyvatelnější města. Je to tak. No a my právě máme pocit, že se máme co učit jako od těchhle těch měst, jako je Vídeň, Amsterdam, Kodáň, Curych a tak dále a není to už takový problém dnes opravdu ty odborníky sem přivést, oni sem rádi přijedou, rádi se s náma ty zkušenosti podělí, my jsme z toho vlastně příjemně překvapení, ze Spojených států sem přijedou z New Yorku, prostě, který se proměnil z města kriminality a zločinu prostě 80. let po nejzelenější město na světě, prostě cyklo, já nevím, s Highline Parkem, cyklo s teskama všude a veřejnou dopravu úžasnou, takže... To znamená, že sem ty odborníky vezmete, pošlete je na magistrát a ať to tam vysvětlí, až se bude schovat další územní plán? No, připravuje se vlastně nový územní plán pro Prahu, takzvaný metropolitní plán, připravuje se strategický plán a my jsme si říkali, proč oni vlastně jako třeba tady ty úředníci měští, nejenom Praze, ale v jiných městech, proč si jako nepozvou ty lidi z toho zahraničí. To byla jako bariéra velká, jazyková, nebo možná zkušenostní, nebo taková jako obava, že by se s náma nebavili, nebo tak vlastně před 3 roky, když kolega zakládal to naše sdružení, tak on je teda z Spojených států, tak asi ty bloky prostě neměl, tak řekl prostě pár přátelům z New Yorku, jako od starosty Bloomberga, jako jestli by nechtěli do Prahy přijet něco říct, no oni prostě přijeli a něco tady řekli a teď už vlastně 3. rokem tu konferenci děláme a budeme mít asi 45 lidí z celého světa, z Německa, ale i z Polska, kteří, kterým se něco povedlo,
podařilo, jo, chceme, aby nám něco, prostě to, aby nás o tom naučili něco, jo. Vezmete je na nějaké místo, jimž byste se chtěl pochlubit v Praze? Kdybyste mi řekl, podívejte se, tady to taky umíme. No my je to taky, uděláme s nima cyklojízdu třeba, ukážeme jim náplavku, ukážeme jim vlastně místa, které nám přijdou, že jsou docela jako zajímavé, ale na druhou stranu my je bereme ještě na ty místa taky, které nefungují a děláme přímo workshop s nima na místě, jako s hlavním městem Prahou a budeme vlastně dělat plán rozvoje těch míst, vlastně strategický plán rozvoje, kde vlastně oni nám pomůžou přímo těma svýma znalostma vlastně promyslet určitý místa, které jsou naopak problémový. Jo? Jako to centrum Prahy, řekl bych, že jako hodně zájmu tak nějak se na něj zaměřuje, takže se tím zabývá hodně lidí, ale jsou místa, které jsou opravdu takovou tou zónou nikoho a jsou vlastně diskutabilní, problematický. Takže kam je vezmete na ten workshop? No, budeme řešit, no snad to není tajný, budeme řešit území letiště momentálně, jo, okolí letiště vlastně, protože to není taková typická centrální poloha, je to právě trošku věc takové té suburbanizace, ale současně letiště je velmi specifický místo, který zase může být vhodný jako pro logistiku, pro výrobu, což vlastně v Praze trošku chybí. Samozřejmě se zase musí to být trošku smart, že jo, celý nemůže to být prostě, je to spojený na nějaký, napojený na nějaký dobrý dopravní řešení taky, který chybí, že jo, v tuhle tu dobu. Takže vlastně jde o to propojit různý zájmy různých lidí, kteří v tom území něco chtějí podnikat a nezávisle na sobě tam něco dělají, ale vlastně často pracují bohužel proti sobě, protože nejsou schopní skoordinovat domluvy, takže chceme vytvořit takový workshop v tom stylu, jak se to právě možná dělá v tom anglosaském světě, že se prostě posadí vedle sebe zástupci z neziskovek, zástupci od developerů, politici, architekti k jednomu stolu a vlastně se ta věc brainstormuje a diskutuje dohromady. Jo? A cílem není najít jako kompromis, aby každý musel ustoupit, ale naopak najít takzvaný win-win řešení, to znamená, že všichni ještě vlastně z toho dostanou víc, než kdyby to dělali sami. Takže to je něco, to je velká výzva v podstatě pro Prahu teďka. Říká v projektu 100 statečných náš další host, architekt Osamu Okamura. Vy jste kromě jiného, tady mám dlouhý seznam všech vašich funkcí a aktivit, tak jste odborným poradcem metropolitní ozvučné desky Rady hlavního města v Prahy v otázkách rozvoje města. Ano, to proběhlo. Teď mi to přeložte, co to je? To proběhlo dneska právě. No, dneska proběhla zrovna ozvučná deska. To je takový neformální trochu orgán, který si založilo hlavní město Praha. V podstatě pod primátorem Bohuslavem Svobodou to vzniklo, pod vedením, řekl bych, současného primátora Tomáše Hudečka, který ještě tenkrát byl vlastně radním pro rozvoj města. A je to asi 50 lidí, kteří jsou od spisovatelů přes filozofii, přes architekty až po dominikánského mnicha, kteří v podstatě jsou požádaní o to, aby kritizovali veškeré kroky, co Praha podniká v městském plánování. A takže je to neplacená funkce, my si to všichni tak nějak velmi poctivě užíváme, si myslím, to znamená, že tam nám představí během dopoledne, co město teď vlastně, co se jim podařilo připravit, jaké strategické dokumenty, jaké dneska se diskutoval nový manuál pro tvorbu veřejných prostranství v Praze, diskutovala se otázka turismu v Praze a budoucnosti turismu. A v tom potom kolem toho odpoledne se sedí u stolů, se to rozdělí do skupinek a diskutuje se to v menších skupinkách. A je to k něčemu? To si myslím, že právě je. Jo, je tam samozřejmě velký, řekl bych, trvá to všechno, že jo? To znamená, nejdřív vznikají ty strategické dokumenty a ty potom se přenáší do praxe, jo? A ono vůbec jako připravit ty dokumenty trvá, teď se scházím už 2,5 roku, jo? A teď vlastně ty první dokumenty teprve jsou dokončené, protože samozřejmě ta práce je obrovská.
Takže ten přenos do té praxe, to je jedno z velkých témat, které se vždycky probírá na začátku každého toho setkání, co se podařilo už přenést do praxe, co se podařilo vlastně kde zadat, uskutečnit. Myslím si, že pan primátor na to klade právě velký důraz, protože ví, že to je vlastně zásadní na tom. A to jste se, promiňte, kvůli té dnešní ozvučné desce vyzdobil, máte na triku odznak s nápisem Corrupt Tour. No to zorganizovali... Tour proti korupci. To právě bylo součástí toho dnešní, té dnešní ozvučné desky, že na závěr nám nabídli, jestli se chceme účastnit vlastně téhleté prohlídky s cestovní kanceláří Corrupt Tour, a tak jsme se byli podívat teď na Škodův palác, kde sídlí magistrát, bylo nám osvětleno, proč tam město, hlavně město Praha, platí pětinásobek běžného nájmu v té oblasti, jak to bylo s panem Pavlovským, jak to bylo s Open Card, prostě s Open Card, že jo, a vlastně je to taková, řekl bych už, byla to taková jako je to vlastně taková túra po korupčních památkách Prahy, jo, takže je to vlastně možná jediná taková cestovka na světě, asi je tady hodně takových památek, jsme se dozvěděli, takže jsme udělali jenom takový kolečko kolem jednoho bloku a bylo to už skoro na jednu. A stačilo to? Už to bylo skoro na hodinu, no, jakože já si myslel, že jsme přešli pár dalších bloků, takže už jako asi odpadneme. Jak když jste přišel do studia s tímhle odznakem, tak jsem vás podezíral, že míříte taky do politiky. No, to si myslím, že zatím ne, ale já myslím si, že jako to zatím, ne, já myslím, že ty ambice jako radši nemám, ale zase nemyslím si, že je to špatně být v politice, jo. Samozřejmě nebo dělat jako vstupovat do politiky takhle, že myslím, že je dobře vstupovat do politiky, a jako architekt samozřejmě si myslím, že architektura je určitým způsobem politika v prostoru, takže vlastně člověk vstupuje do veřejného prostoru a takže nějak, není mi to jako cizí, ale myslím si, že bratr jako, že v tom smyslu jako jako myslím si, že se do toho pouštět nebudu. No. Teď jako byste říkal, jeden Okamura stačí v nadsázce. No, asi tak, no, asi tak. Já si myslím, že je to jako já se s bratrem moc o politice nebavím, protože máme poměrně rozdílné názory na to. Já to z vás nějak nepáčím, bavím o architektuře. Takže vy budete spíš ve vás typnu tak jako liberálnějšího střihu, ne? Je to tak, tak já jsem vždycky byl takové ty malé strany, které se nikdy nedostanou. Pán je znalec. Do parlamentu, jako ostatně všichni ví, přátelé, takže já vždycky pocit, že celý svět jakoby je jakoby dobrý a pak u voleb se vždycky zjistí, že jsme asi jako v menšině, no, ale to nevadí. Že? No. Proč by to mělo vadit? Co vás čeká ještě dnes? Pracovního. Dnes, já bych se chtěl trošku dospat teda, protože jsem minulou noc vůbec nespal. Vy jste přijel z těch Benátek, zapomněl no, jsem. No, ale nějak přes noc právě takovým jako dost způsobem. To jsem rád, že to říkáte zrovna tady v tom mobilním studiu Radiožurnálu, kde se nespí, kde se jenom vysílá non-stop maraton rozhovoru, že se musíte trochu dospat, tak abyste viděl, že Radiožurnál je přející, tak vám popřeje dobrou noc. Skvělý, děkuju. Dobře se vyspěte. Děkuju a moc krát, děkuju. A já děkuju za zajímavý vhled nejenom na architekturu hlavního města České republiky. U mikrofonu byl architekt Osamu Okamura. Děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Stále posloucháte Radiožurnál, stále posloucháte projekt 100 statečných. Pokoušíme se s Lucí Výbornou během 52 hodin udělat rozhovory se 100 hosty. Pokud nám to dovolí náš zdravotní stav zejména a počasí venku také, tak bychom měli končit zítra v 19 hodin a zároveň 24 hodin poté by z těchto rozhovorů měla vzniknout knížka. Blíží se 16. hodina a 30. minuta, bude půl páté a v půl páté přinese Radiožurnál další aktuální zprávy. Dobrý poslech.